Podle vyjádření Českého statistického úřadu a policie České republiky kriminalita na vysokých školách roste. Na Janačkově akademii muzických umění v Brně došlo k poškození klavíru, jehož hodnota dosahuje 6 milionů korun. Umělecké dílo se zvrhlo v trestný čin. Tenvej za více než 6 milionů korun, který stojí v aule hudební fakulty JAMU v Brně, se stal terčem vandalismu, alespoň jak se na první pohled zdálo. Do auly během slavnostního koncertu vtrhl muž v kukle a zmíněný nástroj posprejoval. Ještě teď jsem v šoku, já sedím na koncertě klavírním a do toho tam vyjde nějaký šílenec a začne sprejovat klavír. No to byste nevěřili. Jak naše televize později zjistila, zdánlivý vandalismus byl původně uměleckým záměrem, který se ale zvrhnul v řádění mladého výtvarníka. No, já jsem chtěl ten koncert ozvláštnit, tak jsem pozval kamaráda, aby jako během toho hraní na mém těle tady udělal jako uměleckou performanci. Mladík ale svůj úkol nezvládl. Před koncertem se výrazně posilnil alkoholem a v uměleckém afektu posprejoval kromě klavíristy i nástroj. V krvi bylo pachateli naměřeno přes 3 promile alkoholu. My jsme celou škodu spolu s tajemnicí fakulty paní inženýrkou Vondráčkovou vyčíslili na nějakých 100 000 korun. My teďka právě uvažujeme, jestli tu škodu zaplatí samotný performer, nebo jestli to zaplatí autor celého nápadu. Studentům kromě uhrazení škody na nástroji a pokuty za přestupek hrozí i vyloučení ze školy. Ne ze všech uměleckých záměrů se vždy vyklubá podařené umělecké dílo. Pro televizi Sluníčko, Ester Kočičková.